Milí přátelé, zdravím vás z Prahy, z Modřan. Moje jméno je Pavel Fischer a rozhodl jsem se podpořit celonárodní čtení Bible v roce 2021. Úryvek, který jsem si vybral, tak se týká Pavla. Apoštola Pavla, nebo svatýho Pavla. A je ze Skutků apoštolů z kapitoly 16, vlastně 17. Kousek přečtu a pak řeknu proč. Zatím na ně Pavel v Aténách čekal, když shledal, kolik modlářství je v tom městě, a toho velmi znepokojovalo. Proto mluvil v synagóze se Židy a s pohany, kteří uvěřili v jediného Boha, a každý den hovořil i na náměstí s lidmi, kteří tam právě byli. Rozmlouvali s ním i někteří epikurejští a stoičtí filozofové. Jedni se ptali, co nám to chce ten nedovzdělanec vykládat. Druzí říkali, zdá se, že nás chce získat pro cizí božstva. Tak soudili, protože Pavel kázal o Ježíšovi a o zmrtvých vstání. Pak ho vzali sebou, dovedli ho na Areopág a tam mu položili otázku. Rádi bychom se dověděli, jaké je to tvé nové učení, které šíříš. Vždyť to, co nám vykládáš, zní velice podivně. Chceme se tedy dovědět, co to je. Všichni Aténané i cizinci, kteří tam pobývají, ničemu totiž nevěnují tolik času jako tomu, že vykládají a poslouchají něco nového. Pavel se tedy postavil doprostřed shromáždění na Areopágu a tam promluvil. Aténané, vidím, že jste v uctívání bohů velice horliví. Když jsem procházel vašimi posvátnými místy a prohlížel si je, nalezl jsem i oltář s nápisem neznámému bohu. Koho takto uctíváte a ještě neznáte, toho já vám zvěstuji. A začal od Hospodina, přesně jak ho znali Židé, a nakonec promluvil o Ježíši z Nazareta, který byl usmrcen na kříži jako oběť a nakonec vstal z mrtvých. Proč jsem si to vybral? Protože ten příběh ukazuje, že Pavel byl na hranici dvou kultur. Byl to člověk více kultur. Byl to člověk velmi vzdělaný, dobrodruh, týmový hráč, zakládal společenství v celém východním Středomoří. A každého, kdo to potřeboval, krásně povzbuzoval. Byl to takový kouč. A když čteme dneska ty jeho dopisy, které psal všem svým blízkým, tak si člověk uvědomuje, jak krásně uměl taky zdravit. Když bych to vzal do té naší doby, tak Pavel z Tarsu, který zprvu křesťany pronásledoval, pak se mu stala nehoda cestou do Damašku, ze kterým mu museli pomáhat ostatní, jak byl nemohoucí, se stal horlivým zastáncem křesťanství. A tak, jak kázal, tak to bylo neuvěřitelné. Říkal, je úplně jedno, jestli jste muži nebo ženy, vzdělaní nebo nevzdělaní, pohani nebo věřící, nebo z jakých národů. Ale rozhodněte se pro něco, co nás přesahuje. Pro víru, která je silnější než naše strachy. A tohle poselství se mi zdá, že je velmi důležitý pro dnešní dobu. Pro nás, co žijeme v České republice uprostřed pandemie koronaviru. Je úplně jedno, koho máme za přátele na Facebooku. Nebo koho čteme, koho jsme naposledy volili, nebo jaký seriály máme rádi. A jaký nesnášíme. Je něco většího, pro co se můžeme otevřít, natchnout a taky nasadit. A to platí nejenom v náboženství, to platí i v občanském životě. A tady na té cestě vám držím palce a právě Pavel z Tarsu, apoštol Pavel nebo svatý Pavel, je pro mě v tom vlastně skvělá inspirace.